Na 1300 kilometrů dlouhou pěší pouť z Velehradu do Říma se vydali čtyři poutníci. Jejich putování zahájila mše svatá, kterou v kapli Panny Marie Matky Jednoty křesťanů sloužil páter Jan Peňáz. Poté dostali poutníci požehnání na cestu od velehradského faráře pátera Petra Přátky. Každý den je čeká zhruba 30-kilometrová cesta. Neděle jsou zasvěceny odpočinku. Po více než 50 dnech projdou branou milosrdenství v bazilice svatého Petra ve Vatikánu. Od svaté brány na Velehradě, který je Betlémem Slovanů, vycházejí dnes pěší poutníci ke svatým branám v Římě, aby nohama a modlitbou nohama tedy propojili tato dvě místa s úmyslem děkovat a prosit o boží milosrdenství pro sebe především, ale i pro druhé, pro církev i pro svět. V tomto svatém roce božího milosrdenství vycházíme od svaté brány ve Velehradu ke svatým branám v Římě. Naše pouť bude trvat asi 2 měsíce. Půjdeme jižní Moravou na Slovensko, potom přejdeme do Maďarska, do Rakouska, přes Slovinsko, do Itálie. Do Říma bychom měli dorazit 23. června. S boží pomocí věřím, že tam dojdeme.